už prostě konkurence vás předběhla, ztrácí tržní podíl, přínos... No, kdybyste nás nepozvali, tak nepřijdem, že jo? Ale v podstatě máme zájem o ten váš celostní přístup a už jenom to slovo nás nějakým způsobem oslovilo a chceme se podívat, jak to děláte. Konferencia sa mi veľmi páči, v podstate je to, nie sú to iba nejaké teoretické alebo filozofické otázky, ale sú to konkrétne návody v podstate k tomu, ako dosiahnuť tie dané úlohy, ciele. Dává to takovej nejaký pekný, ucelený pohľad vlastne na celý to podnikání, vlastně úplně od toho základu, vlastně jak nad tím přemýšlet, trošku je to takový thinking outside of the box. Na konferenci jsem podruhý, je pro mě velice inspirativní pro tu danou práci, kterou dělám, s tím, že většinou odjíždím nabitej spoustou nápadů, který tady během dne pochytím, ale pak je samozřejmě největším úskalím získat prostor na to nějakým způsobem ty nápady zrealizovat firmy. Mě určitě oslovili nejvíc asi přednášky Martina Semeráda, protože to jsou věci, které prostě řeším jako taky často, ty věci, které tady byly řečené, takže v tom jsem se viděl jako docela dost. A pak mě třeba hodně oslovila přednáška Ivany Palarčíkové, která vlastně souvisí i hodně s tím, co teď třeba jsme ve spolupráci s Ebránou ohledně toho průzkumu spolu teďka realizovali. Tak mě zaujala hnedka ta první přednáška. Bylo to těžké téma na otevření, nebo těžké otázky hnedka po ránu k zamyšlení, ale to mě zaujalo zatím nejvíce. Mě určitě trendy v biznesu marketingu, které by nás neměly minout, protože se zajímáme o ChatGPT, o umělou inteligenci, o to, co teďka vlastně běží, nechceme být určitě pozadu a spíš o krok napřed. Jako vytáhlo mě to, že to máte vlastně to vaše know-how, že to řeknu, jakoby komplexně na jednom místě. Jakoby. Já jenom za sebe řeknu, já nejsem úplně zastánce konferencí, nejsem zastánce jako prezentací. Pro mě to vesměs většinou byla taková, když budu hodně ošklivý, ztráta času. Ale musím říct, že tím, že Bára mi řekla, bych jel s ní a já na Báru hodně dám, tak musím říct, že dneska to je jako velmi zajímavé. Ty speakři jako jsou... jako má to nějakou hloubku, má to nějaký význam, takže jsem moc rád, že jsme tady. Michal Šoulák byl skvělý. Jo, na tom člověku je vidět, že ho ta práce strašně baví, že k tomu má jako velmi pozitivní přístup, že to není jenom takový to, naučil jsem se teďka něco, abych to tady odříkal, ale jde mu to jako ze srdce, je vidět, že ho to naplňuje. A to jsou lidi, které mám rád. Pro mě třeba osobně právě zajímavý ty příklady z praxe a něco, pod čím si dokážu něco jako představit už konkrétního. A nejvíce mi líbil úvod samotného pana majitele, kde prostě cítí ta energie, ten tým, to je prima. Myslím si, že se z toho dá vytěžit jako maximum. Jak do té budoucnosti dlouhodobého nějakého plánování, tak i teď jakože, jakmile konference skončí, tak si myslím, že se to dá i hned aplikovat jako do firmy. Všechny ty témata, které tady probíráme, tak nás všechny oslovují, takže myslím, že jsme úplně na správném místě. Ve správný čas.